Ahoj, já vás vítám na kanále Catcher Kladno. Dnešní video bude spíš pro moje fanoušky, co tu jsou kvůli elektromobilismu, protože mám i elektrický auto, nejen obytný, takže obytňákaři, dneska to nebude asi nic moc pro vás, i když možná to bude třeba taky zajímavý, protože bude taková sranda o tom, jak se dá nabít auto z centrály, elektrocentrály, benzínem teda samozřejmě, jak ví to, co všichni příšerně zatracují, a je to pochopitelný, že jo, nekoupím si elektrický auto, abych ho pak v garáži honil centrálou, ale spíš taková sranda a zjistit, kolik to auto na litr benzínu z té centrály ujede. Samotného mě to docela zajímá, tak to vyzkoušíme, bude to asi tak nějak asi o ničem, ale jako pokus asi zajímavý, takže koho to zajímá, tak pojďte, jdem na to. Jako zdroj proudu pro nabíječku auta použijeme tady ten benzínový invertorový generátor, který dává nějakých, tady kouknem podle štítku, 10 ampér při 230 V, což by mi mělo bohatě stačit pro tu nabíječku, protože já ji budu mít přeplou právě na 10 ampér, takže by to mělo v pohodě ta centrála utáhnout, nebo v pohodě, asi bude dost zatížená, ale uvidíme. Prostě naliju do ní litr benzínu a uvidíme, jak dlouho to bude nabíjet a kolik to v podstatě nabije. Já tu centrálu tady mám umístěnou jako záložní zdroj pro barák. Tady vidíte, že to mám napojený vejfuk do komína, aby mi to nesmrdilo po baráku samozřejmě. A ve chvíli prostě, kdy na kladně vypadne proud, tak já si tam v pojistkový skříni schodím v podstatě přívod proudu ze sítě a přepojím to tam, tam mám prostě jaký přepínač, který to přehazuje na tady z centrály potom, takže pak mi barák jede prostě z centrály, ale v tuhle chvíli teda je samozřejmě barák odpojený a centrála bude čistě jenom pro napájení té nabíječky a aby to bylo takový jakoby směrodatný, tak tady vysaju benzín všechen, co je v nádrži, pak centrálu ještě natočíme, aby doběhla opravdu úplně poslední ten zbytek v té nádrži, aby to nebylo, že tam něco zbylo. Určitě nepotřebuji kecat, že tam naleju víc nebo něco, protože samotného mě to zajímá a prostě to stejně nepotřebuji, je to jenom sranda, takže věřit si můžete, čemu chcete, ale prostě chci, aby to bylo přesně, takže tu centrálu prostě ještě pak natočím a nechám dovět zbytek toho benzínu, co tam bude v nádrži. Nalijeme čistě jenom litr a nabíjení pojede od nastartování do té doby, dokud to nechcípne, to je zase, takže by to mělo jet přesně ten litr. A je po všem. Jdeme na to, mám tady dvě stejné flašky a nejvíc jsem sehnal půl litrovou odměrku. Tak jdem odměřovat. Tak, je na to dost blbě vidět, jo, tady přesně, teďka mám půl litru teda. Tak teď teda doufám, že se přesně do toho trefím. Tak, a dva, takže tohle bude. Tak. Tady mému lihovku a označím si je přesně ten litr. Teď tady máme tu lisku, tak nalejeme tam benzín, jenom teda asi poznamenám, že ten benzín už je sakra starý. Tady je možná, no možná dva roky. Takže kvalita benzínu není nic moc, ale mám to tady jako zálohu. Tak uvidíme, jak kolik z toho dostaneme z dva roky starého benzínu. Jo, to je přesně na té lístce. Tak, máme litr benzínu.
ho dáme do té centrály. Snad bude něco vidět. Tak. Máme tam emitr. Teď ji zkusím nastartovat. To bude asi dost blbě, protože předtím jsme ji nechali vyhnout do sucha. A... ne, to byla nějaká bublina. Tak, běží. Tak, ale máme nabíječku. Tak to je dobrý, protože tam je zásuvka s takovejma téma. Téma, to budou se dát přes prodlužovat. Na tady tý zástrčce nejsou tyhle ty drážky. Mě to tam nejde vrazit. Takže já musím dát do centrály teď tohle. Tím pádem budeme mít ztráty ještě na prodlužováku, to je teda radost. Tak budu si rozbalit prodlužovák, aby se mi nezeškvařil. Přes 25 metrů prodlužováku. Takže tady to máme zapojený. Jdem se kouknout teď na hodnoty na autě, co tam máme. Jak je na tom teď? Dojezd teoreticky 73 km je tam dojezdu a na baterce máme 37% teď. Teď kopnem do vrtule, tak já se to pokusím nastartovat a uvidíme. Tak je tam 1,9, jestli dobře vidím, kilowattu, to se pak koupneme. Tady máme nějaký 12 stupňů v garáži, je tam 217 voltů, 8,8 ampéru, takže nedá to teď 10. Tak uvidíme, jak dlouho to na ten litr poběží. Tady pak uvidíme, kolik to tam dostalo. Když se koukneme tady v autě, to zjistím a teď se to ukázalo. Teoreticky, tímhle proudem my jsme se nabíjeli 9 hodin a 40 minut. Tak uvidíme, kolik to dobije a kdy to chcípne. Chudák, centrála je nestudená, ale ona se rychle ohřeje. Tady tý nádění. Jo, tady uvidíme i čas dobíjení, takže už to tam jede 2 minuty. No, to jsem zvědavej, až to chcípne, kolik bude. Tak, teď mi akorát došlo, že ve chvíli, kdy ta centrála chcípne, tak mi zmizí tyhle data, takže já tady budu muset tu kameru nechat stát, aby jsme pak věděli, kolik tam... Tak se nejsem teda úplně jistý, že je to zaostřený, ale snad to tam bude vidět. Tak uvidíme, až to řekne, kolik bude. Tak, zatím se nabíjíme, kolik tam je 0,41 kWh. A už je pořád 38%. Zajímavé. A jsem si došel pro termokameru. Říkal jsem si, že se takhle koukneme. Kabely se pěkně tady vlnějí.
3,6 stupně. A tady kombinace centra. Jo, ale povýšené části už má 50 stupňů skoro. Tady 110. Přidaná hodnota, kde je minulý garáž trochu. A radši se vrátím, kdyby to zdechlo, tak abyste měli tady data. Tak zatím je tam dodaný 0,57 kWh, už to jede 18 minut. Ale ten invertorový generátor jde docela dobře, protože furt tam teče nějakých 200, jestli na to vidím dobře, 216 V, že si to drží a 8,8 A, jak i pořád stejný. Nekouknu v autě, kolik je. A už je tam 39% teda. Prvé pse zase to zahrnývá, tak třeba tady zásuvka. No, tak tam má nějaký 17,6. No a tady... No a tady už mají i 30 stupňů ty kabely. No, už je znát, že jsou teplý. Takhle vypadá ohřátý komplet dobíjení elektromobilu. A když jsem se koukal, už je tam 40% na baterce. A když jsem koukal v autě, už je 41%. Wow, to je úplně neskutečný, jo. Když jsem se přijel, tak jsme dali vařit nahoře jídlo. Jsem říkal, já jsem za chvíli zpátky, tyjo, už jsem tady 40 minut, už mi to snědí. Tak, tady je podá 41% na baterce v autě. Už jsme tam dostali 1,36. 3/4 hodiny, to běží na litr. Ten to měl vyzkoušet na půl litru a už bych to měl za sebou. Čekal, že to bude jaká doba. Tak, už je tam 42%. Tak, teď už jsem na centrále na výpuku naměřil 327 stupňů vevnitř. To tam nějak nakroutil a objevila se mi tam tato hodnota. Vyplávat mi dokázejí baterky na telefon ještě k tomu, nebo na kameře. To je fitly. A asi i karta. A 42% je na baterce. Tak. Vida. A je po všem. Konec. Kolik teda nám to hodilo za ten litr benzínu? Tak minuta pravdy. A máme tam 84 km dojezd. A tady se kouknem 42%. Takže pokud si to dobře pamatuju, bylo 73 dojezd a je 84, takže 11 km z litru benzínu a nějaký 5% asi na baterce. A máme tady závěrečný vyhodnocení, takový ty nejlepší počty. Já to tady mám napsaný, protože jak pár komentátorů na YouTube zdůraznilo, že jsem úplně blbej, tak si to právě radši píšu. Jinak všem, co to dokoukali až sem, tak děkuju, jste skvělí, díky za lajky a kdo nemáte odběr, tak si ho dejte a budou jiný takovýhle videa a jdem na to počítání. Takže na ten litr benzínu ten generátor běžel 52 minut a 8 sekund, pak došel benzín a zdechnul. Takže na litr benzínu v plném výkonu ta centrála jela skoro hodinu, což je teda obdivuhodný, to jsem teda nečekal ani náhodou. A za tu dobu vyrobila 1,64 kWh
proudu. Když to vemu, tak ten benzín do té centrály momentálně teď zrovna stojí, tady to mám připravený, abyste mi zase neříkali, že mám podivné ceny, u jedné nejmenované firmy, u které vždycky tankuju, tak stojí 33,50 teď, jo? Takže ten litr benzínu vyšel na 33,50. Tím pádem mi vychází, že 1 kWh vyšla na 20 korun a 40 halířů. Když bych natankoval u ČEZu, nebo dobil to u ČEZu, tak momentálně zase v ceníku teď se dobíjí za 10 korun. Takže kilowata u dobíjecí stanice ČEZu teď je 10 korun. Takže to je o polovinu levnější samozřejmě. Že? Takže z toho už vyplývá, že dobíjet centrálu se jaksi nevyplácí. Asi nejspíš. A teď k tomu ještě další. Pak další je, že já nabijím hlavně doma, tak jsem si pro vás zase připravil svůj aktuální ceník, aby to zase nebylo, že si to tam z prstu. A mě stojí teď momentálně 4,60 kWh, protože někdy v minulém měsíci mi skončila tříletá smlouva, která byla hodně dobrá, o tom jsem mluvil v minulém videu před rokem, že o těch cenách, jak teda mi tam někdo ani nechtěl věřit, ale pak když si asi kouknu na ceník, který mám já, tak tomu asi uvěřil, tak aby právě teď, tak teď mám momentálně 4,60. Takže je to jasný, centrála 20, dobíjení u ČEZu 10 korun, doma 4,60 prostě. Takže je to nesrovnatelný, je to blbost, ale chtěli jsme to vyzkoušet, tak to tady máme. Takže jde to dobít tou centrálou. Ale já si říct, že to není až tak hrozný, čekal jsem, že to bude mnohem míň, že se to nabije. A že to bude mnohem dražší teda. Možná to je tím inverterovým agregátem, co já tady mám, kdyby to třeba byla jiná centrála, žere víc, bude to podstatně dražší. Ale v mém případě to žere takhle. Takže když jsem si spočítal, že celá ta nádrž, nebo celá ta baterka v tom autě, by měla pojmout 28 kWh, tak by stála plná baterka, dobitá centrálou by mě vyšla na 571 korun, plná ta baterka od ČEZu na 280 korun a plná nabitá doma 131 korun. A z toho jsem rovnou ještě odvodil další, co je celkem zajímavý, že 100 km na jetejch by vyšlo na 245 korun tou centrálou, takže dejme tomu 2,50 by stal kilometr, když bych dobíjel tou centrálou. 120 korun by stálo 100 km nabitý u toho ČEZu. Pro tady to auto počítám průměrnou spotřebu 12 kWh. Jaro, léto, podzim, zima, prostě v zimě plácnu 14, v létě 10, průměr 12 mi tak nějak vychází, 11,5, 12, ať nežeru. Tak při té spotřebě těch 12 jakoby litrů je spočítáno tady ty koncové hodnoty. A když nabijím doma, tak mě 100 kiláků jde na 56 korun, takže na nějakých 60 halířů kilometr, dejme tomu. Tak, závěr je jasný. Nejlepší je nabíjet doma, kde mě vyjde 100 kiláků na 56 korun. U toho ČEZu to není už až tak hrozný, protože i těch 10 korun za tu kilowatu už je lepší, než nedávno bylo ještě 20. A nevím, jak to mají ostatní stanice a většinou, když je potřeba tankovat nebo dobíjet někde, naposled to mohlo být tak, jo, já si myslím, před půl rokem, tak jsem to dobíjel na Lidlu, protože ten vycházel to v tu dobu asi na 6. nebo 7, ani ne, nějak takhle to vycházelo. Už si to nepamatuju, protože pravda je prostě, že já nabíjím víceméně jenom doma. Tím pádem se mi to taky prostě jak trochu aspoň vyplácí. Ještě tam mezi tím prostřihnu takový druhý výpočet, protože samozřejmě ty kilowaty, co je na té nabíječce, který ukázala, tak to není úplně jistý, že se celkově uložili do té baterky, že jo? To je jenom, řekněme, nějaký
nějaký, teď nevím, jak to nazvat, mě určitě to řeknete, výkon, prout nebo něco, co proběhlo tou nabíječkou, ale nemuselo se to uložit do té baterky komplet. Takže druhý výpočet, který jsem udělal, že podle toho auta to bylo 5%, co se tam nabilo. Takže když se tam dobilo 1,64 kWh a bylo by to 5%, což je dost velký jakoby možnost ještě rozsahu tam samozřejmě, protože ono to auto mohlo být těsně před 6% jakoby, nebo naopak mohlo mít míň, takže jakoby to se musí brát hodně jako tak nějak zlehka, to by muselo být to auto opravdu úplně vybitý a úplně ho nabít, aby člověk to měl přesně. Tak když bych ale počítal, že těch 5% bylo prostě přesně, tak krát teda 20, tak by mi vycházelo, že ta baterka v tom autě má 32,8, nebo takhle, že by se do ní tou nabíječkou dostalo 32,8, ale samozřejmě by, protože už je starší třeba taky, tak by se to v ní neuchovalo, nehledě na to, že má mít 28. Takže prostě dá se říct, že třeba, kdyby to bylo opravdu přesně, tak 5 kWh jsou ztráty. Aby mě tady pak někdo zase nechytal úplně přesně za slovo, že tam něco mohlo být. Jo, já si to všechno uvědomuji, neumím to dokonale spočítat, ale jako jo, je to tam taky tady ta možnost. Takže teoreticky, jak jsem dělám tady ty výpočty na těch 28 kW baterku, ten proud, který se tam dostal, byl možná, nebo který by se odebral ze sítě na to nabití, by byl asi nejspíš větší. Takže ty ceny pak za ty dojezdy a tak by byly o něco větší taky. Řekněme, když se tam dostane 28, do 28 se dostane 32,5, takže se dá říct, že by se ty dojezdy zvýšily o 5, třeba 15%. By to bylo dražší, nevím, takhle rychle z hlavy. Koho to úplně přesně zajímá, tak na základě tady těch mých výpočtů si můžu dělat svoje výpočty. Pak a ještě druhá věc, která tam byla, že ten dojezd stoupnul o 11 km teda, nebo dobilo se jakoby 11 km a bylo to 5% baterky, takže kdyby se tam dobilo zase 11x20, takže teoreticky to auto by mělo teď dojezd 220 km. To je zase jen tak podle těch kilometrů. A když by, ještě jsme to vzali takhle úplně, tak nějak řeknu, na to, jak by, kolik to auto by mělo spotřebu litrů na 100 km, tak to se dá celkem spočítat taky snadno, protože když to ujede z 1 litru, 11 km teda tam přibylo, tak když těch 11 dám krát 9, tak mám 99 km, takže 9 litrů benzínu na 100 to žere to auto, se dá říct. To je teda masakr. To asi standardně takhle malý benzínový auto nežerou, to udělám zase radostem lidem, co nemají rádi elektromobil. Takže tak, má to šílenou spotřebu benzínu. Tak to je asi všechno, no. Tady se můžete kouknout na mé výpočty, úžasné. A zase někdy u nějakého dalšího videa, takovýhleho veselýho. Takže, kdo máte elektromobil, nabíjíte doma, což je vám jasný, jako všem. Ale pro srandu jsem tady to video musel udělat. Hlavně jsem ho v minulém videu, před tím rokem, co jsem dělal, jak je na tom Ioniq po 5 letech, tak jsem tam sliboval možná u toho videa nebo u nějakého dalšího tam, kde jsem ho nabíl pro změnu z té baterky. Takovýhle ptákoviny občas si vyzkouším, protože mi to docela baví a doufám, že vás taky. Takže jestli jo, dejte mi like, dejte odběr a zase někdy čau, kačer.